Dámy a pánové, krásný dobrý den, krásné dobré odpoledne. Vítám všechny při tiskovém briefingu a konkrétně se pojďme podívat, kdo zde mezi námi právě teď sedí. Za organizační výbor mezi námi vítáme majitelku tohoto areálu, to je paní Barbora Hubáčková, hned vedle ředitelka závodu dvouhvězdového CSI zde v Olomouci, Klára Damborská. Poté také samozřejmě musíme začít vítězem dnešní Grand Prix Velké ceny v Olomouci, to je Aleš Opatrný, který vítězil dnes před pár okamžiky. Na třetím místě skončil a to za Polsko, reprezentující tuto zemi Přemyslav Konopacky a Volos Diamond. We are happy to welcome you here in this briefing. A také ještě za Českou republiku 8. umístěného s koním Gailord Jan Štětina. Tak dámy a pánové, pojďme si na začátek tohoto briefingu samozřejmě připít, abychom pomyslně oslavili velký úspěch pro Českou republiku v rámci dnešního Grand Prix. Tak, přibytek je za námi a my můžeme pokračovat tímto briefingem a musíme se samozřejmě zeptat na některé důležité informace a začneme tedy dámami za organizační výbor, za organizační tým, majitelka areálu Barbora Hubáčková. Jak probíhaly přípravy, co se týče areálu, co se týče povrchu, co se týče všech možných důležitých náležitostí, které jsou potřeba k tomu, aby zde mohl proběhnout takto velký meeting mezinárodní úrovně? Dobrý den. Tak samozřejmě vzhledem k tomu, že jsme již 7. ročník CSI v Olomouci, tak ty přípravy už víceméně probíhají standardně. Nicméně letos samozřejmě to bylo trošinku složitější kvůli covidovým opatřením, ale myslím si, že jsme to letos zvládli opět na jedničku. A samozřejmě jedna, a to si asi povšimli diváci, i teda účastníci, že jsme měli letos vlastně největší počet koní v historii, což teda byla pro náš areál zatěžkávací zkouška. Nebyli jsme teda na takový počet úplně připraveni, ale myslím si, že v zákulisí si toho nikdo moc nevšiml. To byla samozřejmě má další otázka, týkající se velkého počtu startujících v dnešním roce, který se zde sjel do Olomoucké arény. Jaké jsou plány do budoucna? Určitě přemýšlíte už, kdy a jak budete pokračovat v tomto mezinárodním meetingu, který v Čechách má určitě svou tradici. Určitě máme na České jezdecké federaci požádané samozřejmě už o ročník 21 a i tedy o ročník 22. Samozřejmě vzhledem k letošní situaci jsme snížili počet hvězd na 2, ale v příštím roce, pokud půjde všech tak, jak má, tak bychom měli se vrátit ke 3 hvězdám. Tak já poprosím o předání mikrofonu, pokračujeme dál, tentokrát ředitelka závodu Klára Damborská, to je dáma, která má na starosti spíše takový ten sportovnější pohled na místní závody, na místní mezinárodní meeting. Pojďme se podívat na rozpis, který zde byl dnes a k těmto závodům připraven. Na poslední chvíli tam byla trošku lehká změna, protože se nám sem sjeli startující z ostatních měst a dokonce i zemí. Jakým způsobem bychom to chtěli do příštího roku nějakým způsobem upravit třeba, nebo pojďme to zhodnotit. Tak jak Bára zmiňovala, normálně máme 3hvězdové závody a v letošním roce, protože jsme vůbec nevěděli, zda budeme moc závody dělat, za jakých okolností, zda budou otevřeny hranice, tak jsme udělali dvouhvězdový rozpis, který byl připraven spíše pro jezdce. Očekávali jsme tedy hlavně české jezdce a jezdce z okolních zemí. A situace byla, jaká byla. Před náma byly dvoje velké závody, CSI v Praze a CSI Světový pohár v Budapešti. Takže nám sem přijela spousta jezdců, kteří to spojili závody a rázem jsme tady měli velkou spoustu koní a velmi, velmi kvalitní startovní pole. A s tím už se nedalo nic dělat, rozpis byl poněkud mírnější, takže třeba první parkour Aleš s Foreverem šel 130, což byla poněkud nezvyklá situace, ale evidentně mu to prospělo.
To určitě samozřejmě ano. Zeptám se ještě, jak si užívá ředitelka závodu takto možná i stresující momenty v průběhu těchto dní zde v areálu. Jak jste prožívala celý tento meeting? Tak já jsem vždycky hlavně hrozně nervózní z počasí a vždycky jsem úplně v nervu, když je Grand Prix, aby moc nefoukal vítr, aby někde něco nespadlo, aby se někomu něco nestalo, aby všichni dojeli zdraví a spokojení. Samozřejmě, aby přišla spousta diváků, což tady v Olomouci, diváci jsou úplně úžasní, protože každý rok chodí a i když jsou omezené podmínky, tak tribuna plná, atmosféra skvělá. No a k tomu potom se modlím, aby ta sportovní část byla pro diváky a pro nás co nejlepší a to se zase letos povedlo tady díky klukům, takže to dopadlo úplně báječně a ten konec, to jsem měla slzy ve očích tady při dekorování. Já se musím přidat, já jsem je tam měl taky. Můžeme pokračovat a mikrofon bych, nebo tam je ještě další, bych asi začal osmým umístěným v Grand Prix dnes, což byl hlavní vrchol celého tohoto meetingu, Jan Štětina a Guy Lord. Pojďme se zeptat na dosavadní pocity aktuálně, jak to vypadá. Guy Lord, letošní sezóna asi ve skvělé formě. Dobrý den, tak určitě má skvělou formu a to musím poděkovat tady Alešovi, protože ten ho manažuje a trénuje nás, takže jemu bych chtěl tady tím poděkovat. V rozeskakování další čistý výkon a byl tam nějaký moment, kdyby se dalo ještě přidat, aby to ten čas byl o něco kratší než tedy ten, který byl a bylo to 39,90 sekundy. Tak určitě bylo, ale já jsem radši chtěl jít na čistotu, než aby jsem se někde přizabil. Dobře, já vám děkuji. Tak pokračujeme dál, teď asi půjdeme podle pořadí, jaké bylo nakonec určené a to na třetím místě skončil reprezentant Polska Přemyslav Konopacky. You came third in this round in Grand Prix. What are your feelings? How did you enjoy this beautiful arena? Yes, I just would like to say first, it's amazing to be back jumping again with the full public and the organizers made a great job. It's the ground is super, course building is good. I really enjoyed the show and my all three horses jumped very good. Takže Přemyslav Konopacky říká, že si opravdu užívá tuto atmosféru s českými diváky, stavitel parkouru, organizace a kompletně všechno. Mu zde vycházelo i kůň, poslouchal a fungoval tak, jak měl a velmi si užíval svou účast. Alright, Přemyslav, you were having here in Grand Prix your horse Volos Diamond. Yes. Tell us something about this horse. How old is he? Yes. What are his experiences at this level? He's pretty much still green on this level. He's 9 years old, but he's only in sport 2.5 years. I have him for nearly 3 years. So he's just stepping up to those classes. So it's a great result. I could not go as fast as some guys. Well done. It was great. I was a little bit reserved, but saving it for maybe next year because he's still not so experienced. Takže Přemyslav Konopacky říká a hodnotí svého koně, takže je ještě stále na této úrovni začátečníkem, můžeme říci, a nemohlo tolik úplně šlapat do pedálu jako tady čeští reprezentanti a určitě si ho ještě nechává na příští rok a myslím, že příštím roce už bude útočit na lepší časy v těchto rozeskakováních. All right, thank you very much. Thank you very much. Congratulations again. Thank you for having me here. It was a great show. No a pojďme tady k našemu vítězi. Českou republiku velmi dobře reprezentuje už několik sezón, několik let. Aleš Opatrný a tentokrát v sezóně letošní může předvádět svého koně Forever ze svého chovu. Aleš Opatrný vítěz a to s nejrychlejším časem rozeskakování 34.59. Předtím byl ve vedení IR Richard Holy. Myslel si Aleš Opatrný, že to překoná, nebo jste si už myslel, že to není možné a že budete aspoň trošku se snažit ho dotáhnout? Tak popravdě já jsem ho neviděl. Já jsem viděl jenom na začátku některé jezdce, kteří jezdili ten čas, teďko řeknu okolo těch 38 vteřin. A když potom samozřejmě jsem slyšel na opracovišti, jaký čas on zajel, tak jsem si říkal, že to už bude asi docela dost na krev. Ale byl tam za mnou Míra Pulpán, pár ještě jiných kolegů a ty říkali, jakože to fakt bylo rychlý, ale zase jsem si říkal, proč to neskusit, když tady bylo tolik diváků a proč jim neudělat trošku nějakou radost. Já myslím, že kulisa divácká byla naprosto skvělá a tohle to jenom podtrhlo všechen ten dojem zde z této arény. Zeptám se vás,
Jak byste hodnotil stavitele Eduarda Petroviče v průběhu celého tohoto meetingu? Pojďme se podívat na nějaké konkrétní věci a čím je třeba specifický při svých parkourech? Tak samozřejmě Eddie, ten je u nás dost známý, nebo já ho znám i z jiných závodů, co se týče ze Slovenska. Myslím si, že parkour je vždycky odhad dobře, co se týkalo počtu čistých parkourů. První dny jsme měli takový trošku, řeknu až třeba až jednoduchý parkoury, ale pomalu se to stupňovalo, až to vystupňovalo do té dnešní Grand Prix, kde si myslím, že možná ten čas ještě se mohl drobec zkrátit a měli bychom na konci třeba těch 11 čistých, ale 14 čistých z 50 startujících je taky ideální. V tomto roce je to vítězství druhé už pro vás a pojďme se ještě trošku vrátit do roku 2018, kdy jste zde už také jednou vyhrál tuto velkou cenu. Je tam nějaký zásadní rozdíl mezi tím předešlým startem, tím letošním, jaký je ten zásadní rozdíl mezi vlastně tímto vítězstvím? No, když jsem teď o tom jakoby přemýšlel, tak vlastně tenkrát před třema rokama, když jsem tady vyhrál s koněm Dimaro, tak Forever se tady účastnil prvních mezinárodních závodů a skončil ve finále mladých koní třetí. Mám tady vlastně koně Kolina, který startoval v mladých koních a ten má sice druhý mezinárodní závody, ale skončil taky třetí a pak jsem vyhrál velkou, takže to pasuje. Takže za tři roky se může stát, že se zase něco povede. Tak my budeme doufat, že to takto zachováme, tento princip, a budeme přát hodně štěstí do dalších startů. Moc krát děkuju. Tak dáme, pánové, za mě je to vše, já nevím, jestli dámy ještě chtějí něco dodat, nebo pánové. Pojďme se tady vrátit k vám a nějaké dotazy, jestli tady od někoho můžou zaznít, tak teď je ten správný čas. Tak já jsem tam Honzy Štětiny, určitě se možná dnešní parkour dá zařadit mezi ty životní v rámci vaší kariéry. Vy už jste před týdnem se kvalifikoval do velké ceny v Praze, do které jste nenastoupil. Nelitujete ho toho zpětně a jak vůbec prožíváte ty poslední dny ve vaší sportovní kariéře? Tak určitě toho nelituju, protože takový byl plán, aby si Regidort vlastně taky začíná na tratích vejškách a v Praze to bylo asi o trošičku ještě těžší a nemá to zkušenosti a tady skákal dva dny předtím výborně, tak jsme řekli s Alešem, že i to zkusíme a dopadlo to na výbornou. Tak to byl dotaz od Josefa Malinovského. Ještě někdo se přidá s otázkou pro účastníky dnešního tiskového briefingu? Vypadá to, že už nikdo se nechce na nic zeptat, tak já vám jenom děkuji a přeji vám hezký zbytek dne.